Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem pirátského Pixel Piracy. My jsme tady... Ale proč Brian tancuje? Brian tancuje. Já se mu ani nedivím. My jsme tady vyčistili jeden ostrůvek a máme namířeno totiž na další ostrůvek a to je tenhle Elmo. Elmo Island. Tak snad tam nepotkáme Elma. Každopádně se chceme podívat, nebo spíše cestujeme za questem, který jsme vzali. A sakra, Randall je na tom nějak blbě, co s Randallem. Morálka, hodně špatná morálka, no to je jasný. Dáme mu rum, nebo mu zaplatíme? Dáme mu rum. Máme červené víno, to přidá dva levely. Kdo má nejnižší level? Randall. Hele, Randale, napij se vína. Kde máme? Vidím tady někde ten level? Nevidím, že jo. Vidím, level 5. Level 7. Paráda. Přidáme mu trošku na síle. A přidáme mu vitalitu. Přidáme mu extra XP, bude získávat. A nemůžeš si vzít něco lepšího než ten cutlass, Randale, sakra. Sekeru, co? To je vlastně nějakýho toho rybáře, tak ti dáme nějaký kopí asi. Tady jsme měli nějaký ty speciální, neměli, že jo? No, tak ti dáme nějaký kopí, to je úplně jedno, jaký třeba tohle. Tak, ranged, zbraně na dálku nemáme žádné. Jak jsme na tom dál s morálkou? Morálka je docela špatná ještě u Adriana, tak mu dáme taky rumík. A u Briana. A u Briana je to docela OK, ale Brian by mohl taky užít nějaké ty talent pointy. Dodge a crit mu dáme ještě, jak je na tom horké. Horké mu dáme tohle, dva do crytu, dva do dodge. A on má tu pistoli, takže mu dáme do dexterity, mu dáme ještě jeden budík. Kapitán... si dá do damage, agility a štěstí. Ike toho má hodně. Ike si dá určitě dva bodíky sem. A Markus toho má taky, ty bláho. Markus toho má tolik a vůbec nic nemá. Štěstí, jenom mužka zlatá. A Randall a to je všechno. Tak nějak jsme to zase rozdělili trochu. Ono by to chtělo ještě víc, určitě to přerozdělit, ale myslím, že pro začátek bude stačit. Ještě by to chtělo se podívat na jídlo. Máme tady nějaký ryby, tak je dáme na zem, a tě kapitánu vaří. Hlavně, co potřebujeme, se dostat ještě do toho úplně základního městečka, protože v jiném jsem zatím nenašel, že by prodávali ty knížky s těma skillama. Musíme si něco koupit zase, ale hlavně to chce, mám taky pocit, že tam prodávají kanóny. No, nebo potom nevím, kde by je mohli prodávat ještě jinde. Snad je ještě nějaký městečko, kde je prodávají. A už bych docela rád nějaký ten kanón měl. Tady je kolik pirátů, spíš domorodců, 5. To jsou divocí piráti. Půjdeme na ně? Jdeme na ně, ale prvně si vyměníme zbraně. To by dáme tu obrovskou sekeru. A Ajkovi dáme kopí nějaký. On je vlastně úplně jedno, jaký mu dáme, co? Je to úplně jedno, tak ti dáme třeba tohle. Tak, pojďme na to. Kdo je zraněný? Někde je zraněný strašně. Jaký pocit, Randall je zraněný. Ale trošku se vrať. Kapitán bude první. To je docela masakr. A já vůbec nevidím, co se komu děje. Dobrý. Tady to řeší vepředu. Ta u pistolí ho dorazil slušně. A myslím, že tady to, oni krvácej, oni parchanti krvácej. A zrovna Randall krvácí, no, to je blbý.
Ne, dobrý, už nekrvácí. Oni krvácí jenom v boji, mám takový pocit. Kuřecí hnízdo? Nebo slepičí hnízdo, ještě může být. Dobrý, tak jsme to tady vymlátili. Trojkový ostrovy zvládáme docela v pohodě. Ale chtěl bych to, abychom se teda vyléčili. Ale slepičky. Slepičky! Tak, pojďte ještě na tuhle slepičku. Jednak dostáváme zkušenosti za ně. Ale můžeme to ještě jednou použít? Ne, už ne. Ale jednak jsou spadají z nich pírka a... Jdeme. A ty pírka... taky dávají zkušenosti. Myslím, že... už jsou zase hladoví všichni. To jsou ty pírka, jasně, 100 XP. Dáme to Markusovi, protože Markus má nejnižší level. Tak mu dáme všechny pírka, ať... Máme tu velkou perlu. A máme tady tyhle ty grindstony. Jak to, že ta sekera mu dává jenom 6-9? On tu sekeru nemůže mít, tak proč má tu sekeru, když... Ao. Máme ten. Řemdích. Co to je? Krátký meč. Zajímavý. Scimitar. Padly zajímavé věci z toho. Ajkovi dáme sekeru, ne? Přece nedáme. Ajky taky nevyužije. Co využije Ajk? Ajk nic nevyužije. Tak, ještě jsem si chtěl podívat na jednu věc. Mají všichni ty předměty? Mají všichni předměty. Dobrý. Tak jdeme. Jdeme zpět na palubu. Chtěl by to, aby se Randall už konečně vyléčil. Protože... Protože by ho taky mohli zabít. Na tomhle ostrově jsme teda už byli. Byli jsme tam a vymlátili jsme to, nebo jsme tam nebyli a nechali jsme tam lidi. Myslím, že jsme to vymlátili. Pojedeme tady sem. A mezi tím si jako tradičně chytáme nějaký ryby, abychom měli taky jídlo, že jo, nějaký, a neumřeli zase hlady. Tak, a ještě si teda dáme nějaký jídlo, aby to kapitán uvařil, tak, protože oni jsou pořád hladoví. Tak, no. Co do budoucna? Do budoucna by to chtělo se naučit nějakým způsobem ty zvířátka ovládat. A je, já jsem vám, no, teď jsem si vzpomněl, jsem vám něco v minulosti sliboval, co? Že přestavím tu loď. A jak si jsem nepřestavil, tak to nic, no. To se omlouvám, to uděláme někdy zase příště. Už by to chtělo trošku nějak zvětšit, změnit trochu, nevím. Je nás docela dost. Trošku se tam mačkají v tom podpalubí, hoši. Nějakou kajutu nahoře, prodloužit trochu. Něco s tím uděláme, protože takhle to asi dál nepůjde. Ryby jsou vařený, ale koukám, že nikdo asi není úplně hladový, tak asi není úplně třeba. Úplně není třeba, aby to jedli. Každopádně se chci ještě podívat na další věci, co tady máme. Máme tady 4. Ty škeble z těch ústřic. Jo, a já jsem chtěl hlavně použít ty grinding stony. 19,6, dobře. Kolik má? 5,83 jenom. Nemůže mít něco. Té Baltie. Nemůžete dát kapitánovi něco lepšího? Scimitar 80. Dobře, dáme mu scimitar a trošku mu to vylepšíme. A tak, to se povedlo. A Ike má sekeru. 8,5 má kopí. A tak mu taky dáme. Dobře. Ty máš tu sekeru 6,90. No.
8-5. On to má lepší s tím kopím, Adrián. No, a sekeru dáme teda kapitánovi. Tak. Ne, 8-10. Kapitán tu sekeru. Tuhle má. Tahle nějaká lepší. Proč je tahle lepší? U kapitána. Nějak tomu přestávám úplně rozumět, ale budíš. Aha. Oni možná nejsou všechny úplně tak stejný, totiž ty sekery. I když se tváří jakože jo, tak jakože asi ne. No dobře. Tak to necháme bejt a počkáme, až tam zase doplujeme. Ale vůbec totiž hlavně netušíme, kam plujeme, protože jsme neviděli na té mapě, co tam je. Buď to ostrov nebo město, si myslím, tam bude. Mhm. Je tady ostrov. A jsou tady jenom tři parchanti a docela slabí parchanti. Tak jdem na ně, vyměníme si zase zbraně. Pro ně ale bude lepší mít teda ty kopí, než ty... než ty... sekery. No. Tak já už tomu nerozumím. Už tomu vůbec nerozumím. Předtím měli sekery a byli super a teďka mají... Jak to, že minul s tou obrovskou sekerou? Zničte ten keř už. No, hurá. Dobrý. Tady je strom s banánama, tak tam se půjdeme podívat. Z toho padnou banány, paráda. Tady máme truhlu, z toho zase vypadnou nějaké věci. Pár zlaťáků. No a my můžeme jít zase zpátky. Hoši, běžte se. Můžeme se najíst u toho malinovýho keře, ale jaký je pocit, že on... že on zase tolik nepřidává. Co? Ne, vůbec. No, tak nic. Dobrý, jdeme. Ježíš, Brian je na tom špatně. Co je s Brianem zase? Morálka. Potřebujeme do města. Potřebujeme do města. Co je tohle? Sto? Jo, to je tohle. Máme room, tak mu dáme room. Dobrý. Tak je zase v klidu na chvilku. Opravdu potřebujeme do města. Hoši se najedí zatím. Ne, ship setup. Ještě sem dám nějaký jídlo. Dobrý. A Randall už je na tom zase blbě. Ty bláho. Dobrý, tak jedeme. Ne, ještě nejdeme. Ještě vyměníme. Vyměníme kopí za pruty. Tak. Ještě Aikovi. A můžeme jet. Světová mapa. Tady je ten quest. My jsme tady. Tady je ostrov. Tady je setkání na moři. Tak pojedeme sem. A pak to vezmeme tudy. Tady by mohlo být město. Kdyby tam bylo město, bylo by to úplně krásný. To by bylo úplně nádherný. Vůbec bych se nezlobil. Ano, město. Ale město s tavernou, že jo? Město s tavernou. To by bylo úplně ideální. Hele, ono se mu zlepšilo to map Everness. Tak třeba nic. Když cestuju na nějaký bod, tak se nemůžu podívat na mapu. To je krásný. Tak to jsme zjistili novou věc. To jsme zjistili novou věc. The Black Sport. A kdo nám vylevloval? To je krásný. Tak. Třeba to dělo. I když... no, uvidíme, jestli to vylepšili to dělo, protože dřív... v předchozím, ale další Noémova archa. v minulém let's play jsme vlastně už měli dělo a
teda jako nic moc, no. Že by to bylo jako nějak zázračný, to se říct nedá. Pojďme jim změnit už ty, jim změnit jejich nástroje na zabíjení. Ty zbraně, ty jsou prostě příšerný. Brian, 7,78, 8,40, dobře. Aikovi dáme teda zase taky 9,1. Počkej, takže Aik má 6 v síle a Brian má jen 4 v síle. Aha, tak proto 8,40. 8,75, jasně. Dobře. Dobře. Se vyvraždíme tady půlku místní fauny. Tak. Fáze skončila a můžeme zaútočit. Takový hromadný atak. To se netrefil. Masakr. No. Tak. Na ty ostatní zvířátka nějak neútočí, co? Útočí, dobře. Tady na ptáčka zaútočíme. Můžete je zmasakrovat už? Zjistil jsem, že vlastně kraby vám způsobují taky krvácení, když na vás zaútočí, no. Jak to, že ty ostatní neútočí? Na želvu zautočíte? To je docela nechutný, no. A oni ty dva zase už mají taky špatnou morálku. Nevím, asi budu muset zaplatit. Ale kašlem na to, jdeme. Tři už jsou na tom blbě, ty bláho. No, teďka se to rozhodne. Teďka se uvidí, jestli bude město v dosahu. Jestli bude v dosahu město, tak na to kašlu. Tak jim není v dosahu, dobře, tak jim musím zaplatit všem 156 zlatáků, to je úžasný. Tak, au, to bolelo. Plunder, 84 zpátky, tak aspoň něco. Chudák kočička se aspoň žralk nají. World map. Tady máme teda setkání s pirátem. Tak tam jedeme. A pak už je quest. A pak nás čeká zase ještě jedna tak dlouhá cesta zpátky. Ach jo, to cestování je tady trošku naprd. Jako, nevím, no, mohli to trochu udělat jako v FTL, no, prostě že se tam okamžitě přesunete na tu událost. FTL je díky tomu takový akčnější, takový rychlejší, svěží. Tohle je prostě najednou, teda musím cestovat přes půl mapy, protože jenom jedno město má to, co chci, tak půl hodiny jako trvá, než tam dojedou, mezi tím budou hlady, nebo se zbouřejí, protože mají nízkou morálku, no. Nevím, takový zvláštní. Cože? Co to je? Fishman, rybí muž. Kde se tam vzal? Rybí muž. Dobrý, ale tahle lodička, jo, ještě je fáze. Rybí muž teda, tak to je novinka. Jsou slabý. Penel, kapitán Penel, námořník Mikkel. Hele, tohle bychom vzali a tohle bychom taky vzali. Hoši, nechcete se k nám přidat? To by taky mohlo jít. Uplatit je třeba jakože najmout si posádku, jo? Že nechceš s nima bojovat, tak jim nabídneš nějaký finanční obnos, jestli se k tobě chtějí přidat. No a když se k tobě nechtějí přidat, no tak je zabiješ teda klasicky. Tak, tady ještě, jsou ještě prachy. Tak, jsme všichni nějak vylevlovali asi, nebo co to bylo. To je skalodíčka. Plunder.
Bum, 84 zleťáků, nějaký ty součástky. Jídlo, 7 ryb máme. Tak to tam dáme a světová mapa, pojedeme dál, pojedeme na ostrov Vudard, tam nás čeká ten quest. Jo, ta map Everness se mu zvýšila, protože vidíme docela dál. Ještě by to chtělo ten skill, jestli teda nějaký je, asi bude, který nám odhalí, co se teda skrývá za tím otazníkem. Potřebujeme sem do tohle městečka, což je vlastně kousek. Což je paráda, takže příští díl se tam vypravíme. Teďka myslím, že bude akorát tak, že dokončíme quest a zakončíme tuhle epizodu. Kapitánovi docela stoupá jak si ten život krásně. Otázka je, kolik toho vlastně vůbec potřebujeme na zabití těch legendárních pirátů, to vůbec netuším. Nevím, jak jsou vůbec silní, co mají. Jak se na ně připravit, co budeme potřebovat, kolik pirátů potřebujeme. To všechno, jako, ono toho bude asi chtít hodně, no. Nějakou pořádnou loď se spoustou kanónů a se vším možným. Tohle je Merl Siung, toho máme zabít. Chrání ho tady nějací kmenoví válečníci. Jsou tady ty výbušní sudy. Ale to nás vůbec netrápí, protože naše banda vedená Baltiérem Rusolem si s nima poradí. Na ně... Hlavně teda ten sud pro boha. No jasně, vytlačte. Tak, paráda. Dobrý. Tak, quest jsme splnili. Tady ještě teda použijeme na ten strom. Dobrý, to jsou jenom kokosy z toho spadnuty. Zabijeme tady kraba. Zabo. No. Ty sekery jsou šílený. Tak, vezmeme si prašule. A jdeme. To je všechno. Pár lidí je teda hladových zase. Jo, už jsme to snědli. A ten, jako ten rybí muž nás tam bude, co? Tam bude jako dokud nezhnije, nebo? To je super. No, dáme jim teda ještě prut, aby mohli zatím chytat ty ryby a opravdu už potřebujeme do toho města, protože potřebujeme jednak doplnit pořádně morálku v hospodě a jednak potřebujeme prodat spoustu věcí a nakoupit spoustu věcí a konečně tak nějak přestavit tu loď, aby byla trošku uspůsobena našim potřebám v současnosti, protože těch je opravdu, už je nás docela dost a možná ještě někoho dokoupíme, uvidíme. Tak jo, každopádně já se s vámi pro tentokrát loučím, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme příště u dalšího dílu pirátského Pixel Piracy. Tak čau. We'll be right back.